29. kolo fotbalové divize nabídlo v Ústí nad Orlicí derby mezi Jiskrou a Letohradem. Zatímco hostujícímu týmu šlo v uvozovkách pouze o prestiž, domácí ohrožení sestupem do krajského přeboru museli bodovat. Druhý poločas zápasu mezi Jiskrou Ústí nad Orlicí v bílé a Letohradem v modré byl zahájen za stavu 0-0. Možná klíčový moment celého utkání přišel v 53. minutě. Domácí odcentrovali do 16 a pískala se penalta. Abych řekl pravdu, moc jsem ji neviděl. Měli jsme to skoro přes celý hřiště, ale upřímně musím říct, že jsme něco takového očekávali. Nedá se s tím prostě nic dělat. Z lavičky ze své pozice jsem ji prostě neviděl, jako, ale že jo, ty zahrávání těch standardních situací a brání těch standardních situací, prostě to vždycky zavání penaltou. Míč si postavil kapitán orlicko-ústeckého celku Zdeněk Vaňous a v 55. minutě poslal svůj tým do vedení 1-0. V 61. minutě utrpělo sebevědomí letohradských další ránu. Jiskra totiž po rychlém protiútoku a brance Jana Součka navýšila svůj náskok na 2 góly. Ta penalta prostě ovlivnila zbytek zápasu, protože my jsme to trošku otevřeli, domácím to samozřejmě vyhovalo. Věděli jsme, že nejsilnější stránka je prostě rychlý protiútok. Klíčové bylo, že jsme střelili první branku, jo. No potom se tomu ústu přece jenom daří, hraje trošku líp, když vede 1-0 a prostě nemusí za každou cenu prostě, jo, ten tlak v té hlavě, nebo psychický tlak prostě není takový. Po 66 minutách hry předvedla obrana letohradského týmu další chybu. Tu ukázkovým obstřelením brankáře potrestal Zdeněk Vaňous. Ústí nad Orlicí se tak mohlo soustředit na defenzívu a hosté se uchylovali pouze ke střelám z dálky. Obecně českým mužstvu se prostě doplnej hraje špatně a to jsme věděli, chtěli jsme prostě ten gol první střelit my. Nepodařilo se nám to, dostali jsme ho a myslím si, že dneska rozhodl prostě ten gol. Když se neujal žádný z pokusů hostí, bylo jasné, že Jiskra vyhraje 3-0. Tímto vítězstvím nakročilo Ústí nad Orlicí k záchraně v divizi. Já věřím tomu, že prostě v Suchdole se o to poperem a že prostě zkusíme přivést 3 body a vyhrát tam a uděláme malý zázrak, no, že to podaří zachránit. Poslední zápas tedy napoví, zda budou orlickoústečtí v příští sezóně hrát divizní derby s Letohradem nebo s Českou Třebovou v krajském přeboru.